zahrávat. Zasení Kucharčikem, ještě tam pomáhá Hořanský. Štindl zase pálí a do připraveného Pavelky, který ale vyrazil kotouč před sebe a byly z toho problémy. Prochází do pásma, individuální akce Kubíka, který byl faulován a bude to trestné střílení. Ale není v širší nominaci. Teď proti Pavelkovi přestřelil jeho bránu. Zase otáčí podešva hru. Společně s ním Slováček vrací na druhou stranu, kde byl hodně dobře najetý Vávra. Brána od modré Dundáčka. Už to vyřešil přihrávku na své spoluhráče. No a Vsetín dává gól z ničeho nic. Michal Žák, obránce, který si udělal útočný výlet a je z toho první branka dnešního zápasu 1-0. Vyjíždí bránu, střela z otočky a ještě dorážka. Štindl, jeho střela. Štindl napraví ještě jednou ten svůj střelecký pokus. Důraz Patrika Machače, ale kotouč je stále pod Jaroslavem Pavelkou. Ale teď už kotouč končí v bráně. David Štych vyrovnává krásnou silou do horního rušku na 1-1. Bránek, bránková střela. Ještě Kucharčíková dorážka a Kucharčík dává gól na 2-1. Radim Kucharčík, to nejzkušenější v týmu Vsetína, zase. Poslední minuta druhé třetiny. Strnad. Dobře se natlačil a vystřelil přesně k bližší tyči. Je vyrovnáno po druhém dnešním zápase. Jakub Strnad dává na 2-2. Dundáček. Vávra si klepal o přihrávku a tohle byla moc hezká kombinace mezi Vávrou a Slováčkem, ale Slováček minul. Strana pomůže vzadu, ale tady propadá Lenďák a dobrá šance Kopty. Nebylo, Svedlund. Zikmund. Tuma. Hezky si udělal prostor individuálně, nádherný gol Davida Tumy, Kladno poprvé vede. 2 minuty a 19 sekund před koncem jde Kladno do vedení zásluhou nádherné akce Davida Tumy. David Tuma vyrovnává počet gólů s Jakubem Strnadem, oba už jich mají v letošní sezóně 13. Ostrčil. Machač prostrčil na Jakuba Strnada, ten má volnou bránu a potvrzuje dnešní vítězství. Kladno vede 4-2.